Takže testovací set. Takže ve switchi je zapojený dva Ethernety do mých dvou routerboardů. Zdroje fungují, svítí, Ethernety svítí. Takže, tak, teďka routerboardy, co přišly. Takže jeden nebyl ani zabolen pochrannou folii. Tak. Ethernety na zdroje. Jeden zdroj. Tak. Druhý zdroj. Tak, jeden routerboard svítí. Tak, zapojíme Ethernety, které nefungují. Čili nic. Tak, a druhý, no, vzhledem k tomu, že routerboard ani nesvítí, tak nemá smysl ani zapínat, ale v podstatě nic. Čili routerboard 433 se stále dokola restartuje. Ethernety ani jeden nefunguje. Tak a 333 úplně mrtvá, ani nesvítí.